Tak dobré ráno. Vidím, že většina z vás ještě dospává ten test z pondělka zřejmě. Nebo něco jiného, nevím, co dospáváte. Každopádně dneska, v podstatě to je jedna z prvních asi přednášek v tom novém kurzu, a dneska bychom se měli bavit o metabolismu nukleotidů. O tom, jakým způsobem jsou nukleotidy, potažmo nukleové kyseliny, jak jsou syntetizovány a jak jsou degradovány. Ten smysl je asi srozumitelný ve vývoji a v růstu buněk je samozřejmě potřeba syntetizovat nové nukleové kyseliny, aby se buňky mohly rozdělit, a k tomu potřebujeme nukleotidy. Takže dneska si řekneme, jak se ty nukleotidy staví. Každopádně ale bych byl rád, kdybyste tu dnešní přednášku brali spíš jako první díl dvou přednášky, protože navážeme na tuhle přednášku později v kurzu přednáškou, kde se budeme bavit o tom, jakými způsoby se léčí nádory, jakými způsoby se léčí rakovina. A tam budeme v téhleté přednášce budeme vycházet z toho, co si řekneme dneska. Protože uvidíte, že velká část těch léků, které se podávají na léčbu rakoviny, zasahují do metabolismu nukleotidů. Jo, takže dneska si řekneme, jak se to děje normálně, a pak v té další přednášce si řekneme, do kterých částí můžeme zasáhnout k tomu, abychom pokud možno selektivně mohli zabíjet nádorové buňky, nebo aspoň zastavit jejich dělení, když už nic jiného. Jo, takže dneska si to poslechněte, uložte do hlavy, ale říkejte si, ještě to není všechno, ještě tam bude něco možná ještě zajímavějšího, než to, co bude dneska. Tak, když se bavíme o nukleotidech, tak co tím myslíme? Co jsou nukleotidy? Tak, dusíkatá báze, cukr a fosfát. Čili z těchto tří složek se skládají nukleotidy. A pokud se bavíme o nukleotidech, které jsou obsaženy v nukleových kyselinách, protože samozřejmě pak jsou nějaké další nukleotidy a pseudonukleotidy, o kterých dneska mluvit nebudeme. Ale když se budeme bavit o těch nukleotidech, které jsou v nukleových kyselinách, tak specificky myslíme, které. Nebo jak je můžeme rozdělit a které tam patří. Teď někdo třeba tady z druhé půlky. Máme nukleotidy. Tak, dobře, takže podle báze je můžeme rozdělit na purinové a pyrimidinové, podle toho, jaký heterocyklus tam je. Dobře, co patří kam? Bavíme se o těch, které jsou v nukleových kyselinách. No. Tak zkusíme to jinak. Které nukleotidy v nukleových kyselinách znáte? Jenom klidně říkejte nějaké názvy. Dobře, tak adenín není nukleotid. Adenozin taky není nukleotid. Tak co je nukleotid? Když máme adenín jako bázi, tak nukleotid se jmenuje adenozin monofosfát, a adenozin by byl nukleosid. Jo? Něco, co jste slyšeli tak před půl rokem, ale pořád to platí. Nezměnilo se to od té doby, takže je to dobrý vědět. Jo? Takže dobře, máme adenozín monofosfát jako nukleotid, adenozín jako nukleosid a adenín jako bázi. Dobře, co dál v nukleových kyselinách? Není tam jenom adenozín monofosfát. Dobře, je tam uridín monofosfát, který má jako bázi uracil, dobře. Ve kterých nukleových kyselinách je uracil? Výborně, jenom v RNA, nebo za normální okolností je v RNA. Zatímco adenín jakožto báze je v DNA i v RNA, výborně, dobře, dobře. Tak další báze, tohle by nemělo zabírat tak dlouhou dobu. Máme adenín, uracil. Dobře, takže báze tymín, dobře. Jak se jmenuje nukleotid?
tymidín monofosfát, dobře. A čím se liší tymidín monofosfát od uridín monofosfátu? Kromě toho, že tam je jiná báze? Ano, to je ta jiná báze. A on se liší ještě něčím jiným. Tak. Je jenom v DNA a tím pádem ten cukr, který tam je, je... Je deoxyribóza, výborně. Jo, i když se tomu říká tymidín monofosfát, tak je to doopravdy deoxytymidín monofosfát, akorát se tomu tak neříká. Mám trošku pocit, že slyšíte poprvé v životě o bázích nukleových kyselin, ale doufám, že tak není. Dobře, takže jsme měli jakožto báze uracil, adenín, tymín. Co tam máme dál? Kvanín, jakožto nukleotid, tedy kvanozín monofosfát, dobře. A ještě něco? Jsme adenín, tymín, uracil, kvanín, cytozín, výborně. A jako nukleotid se jmenuje? Cytidín monofosfát. Dobře, tak to je těch základních pět, které najdeme v nukleových kyselinách. Jak říkám, pak jsou nějaké další, o některých z nich dneska uslyšíme. Tak, to jsme si je rozdělili podle bazí. Který jsou z tohohle puríny a který jsou pyrimidiny? Tak, nemůžete začít vyjmenovávat, když jsem řekl, který jsou to a který jsou to. Tak musíte říct, tyhle jsou... Aha, super, OK, tak... Výborně, takže pyrimidiny jsou uracil, tymín, cytozín. Adenín, kvanín jsou puríny. Výborně. Tak. Nejsem úplně optimistický tady z tohohle základu, na kterém budeme stavět, ale doufám, že jenom jste ještě rozespalí a už všechno to umíte určitě. Tak. Vzhledem k tomu, že budeme se snažit syntetizovat docela komplikované heterocykly, a jistě ty struktury znáte nazpaměť, to docela užitečné je znát, tak si zase řeknete, to ta syntéza bude strašně složitá. A taky, že je. Ale liší se poměrně zásadně mezi pyrimidiny a mezi puríny. Začneme syntézou pyrimidínů a tam uvidíte, že i když se jedná o relativně komplikovaný heterocyklus s nějakými substituenty, tak ta syntéza se trošičku podobá syntéze, kterou už znáte naprosto dokonale, a to je syntéza hemu. Když si vzpomenete... Když si vzpomenete na syntézu hemu, tak i když ten hem je strašně komplikovaný, tak na začátku jsme složili dvě věci dohromady a měli jsme ho v podstatě hotový, akorát pak už se to poskládalo dohromady a nějaký dvojní vazby se tam udělali. Jo? Tak u syntézy pyrimidínů to funguje velmi podobně, kde na začátku dáme plus minus dvě věci dohromady a máme celý ten cyklus hotový a pak už jenom z toho ustřiháváme nějaký věci a tak. Jo? A je to v podstatě hotovo. Naopak u purínů, kde nepůjdeme úplně krok po kroku, protože těch kroků je tam obrovská spousta, tam se opravdu ten purínový kruh staví v podstatě atom po atomu. Jo? A je to prostě obrovská spousta kroků, který si řekneme jenom tak jako schematicky. Jo? A u těch pyrimidínů, to si zapamatujte, nebo jako je to dobrý vodítko, je to relativně jednoduchý, složíme takhle, zaklapneme dvě věci dohromady, respektive no, dvě věci dohromady a vytvoříme ten pyrimidín a pak už je to jednoduchý. To je jeden rozdíl mezi syntézou purínu a pyrimidínu. Pyrimidín je relativně jednoduchá, purín je složitá. Ten druhý rozdíl je v tom, že pyrimidíny postavíme nejdřív ten heterocyklus, ten pyrimidín, a potom k němu přidáváme cukr, ribózu. U purínů je tomu opačně, a to je jeden z jejich zásadních rozdílů v té syntéze, tam začínáme s tím cukrem a na tom cukru začínáme stavět celý ten purínový cyklus. Jo, takže to je druhý velikánský rozdíl. U pyrimidínů přichází ribóza až úplně nakonec. U purínů začínáme s ribózou a na této začínáme celé stavět. Tak jo. Pojďme se podívat teda na syntézu pyrimidínů.
Ještě jednou, co jsou pyrimidiny? Uracil, tymín, cytozín. Dobře. Tak. Syntéza pyrimidinů začíná s jedním stavebním kamenem, který jste už viděli. Schválně, jestli ho poznáte. Už jste ho viděli v úplně jiné metabolické dráze, ale tady hraje taky zásadní roli. Výborně, je to karbamoylfosfát. To karbamoylfosfát. A vy ho znáte z jaké metabolické dráhy? Z močovinového cyklu, výborně. A v močovinovém cyklu vzniká karbamoylfosfát z čeho? Co k tomu potřebujeme? Amoniak. Amoniak, výborně. Bikarbonát. A ATP. Dvě molekuly ATP, výborně. Čili vlastně z anorganických sloučenin složíme ten karbamoylfosfát. Karbamoylfosfát, který potřebujeme pro syntézu purínů, vzniká ale jinak. Zaprvé ten v močovinovém cyklu vzniká ve kterém kompartmentu buněčném? V mitochondrii. Tak tenhle karbamoylfosfát nevzniká v mitochondrii, ale vzniká v cytoplazmě. A potřebujeme k němu, kromě těch dvou molekul ATP, to platí pořád, potřebujeme bikarbonát a tady je změna, tady potřebujeme glutamín. To znamená, ten dusík přijde z glutamínu. Není z amoniaku. Je to teda v cytoplazmě a vzniká z glutamínu. Takže reakce, kterou už znáte, ale je trochu jiná. Tady tenhle ten fakt, že pyrimidiny, že syntéza pyrimidinů a močovinový cyklus sdílí tady tuhletu, tady tenhle ten společný metabolit, je docela důležitá pro nějaké poruchy metabolismu, o kterých buď už tam možná slyšíte nebo uslyšíte, jo, ale je tam nějaká mezihra, která vlastně může být docela důležitá. Tak, teď jsme si připravili první stavební kámen k tomu, abychom postavili ten pyrimidinový kruh. Ten druhý stavební kámen v podstatě už máme připravený, protože to je aminokyselina aspartát. A teď jenom tyhle dvě věci spojíme dohromady a v podstatě vytvoříme ten celý kruh. Tak, bych to nakreslil správně. Tohle je aspartát, tohle je aspartát, výborně. A k tomu teda přidáme ten náš karbamoylfosfát. A teď už můžete začít možná vidět, že když to spojíme dohromady, tak se nám udělá kruh, který obsahuje dva dusíky. A tomu říkáme šestičlenný kruh nenasycený se dvěma dusíky, se jmenuje, teda se dvěma dusíky, které jsou takhle objedno, se jmenuje pyrimidín. Dobře, tak, složíme pyrimidín, který vypadá nějak takhle. Je asi celkem vidět, jak se to propojí, jo? Tenhle dusík s tímhle uhlíkem a tenhle uhlík s tímhle dusíkem. Jenom tak třeba zakývejte hlavou, jestli je vám, jo, nemusím to nějak rozkreslovat víc. Dobře, tak, tím jsme vytvořili
podstatě už celý pyrimidín. A tenhle ten první mezikrok, tenhle ten první mezimetabolit se jmenuje kyselina dihydroorotová. Jak vidíte, je to pořád karboxylová kyselina a jmenuje se dihydroorotová, dihydroorotát. Kyselina dihydroorotová. Tyhle ty kroky, co jsem tady nakreslil jako dva kroky, oni jsou to opravdu tři kroky, ale to celkem není až tak důležité, katalyzuje jeden jediný enzym, který má tři enzymové aktivity. Jo, takže tohle je věc, která se objevuje potom i u syntézy purínu. Já to zmíním ještě jednou. Je to něco, jako když se syntetizují mastné kyseliny, tak máte v podstatě, ta mastná kyselina pořád drží v jednom velkém enzymovém komplexu, protože kdyby ten meziprodukt někam utekl pryč, tak vlastně ztratíme velkou část energie, kterou jsme do toho investovali. Stejně tak u syntézy jak purínu, tak pyrimidínu je v podstatě velké riziko, že my stavíme hrozně energeticky náročnou věc a když by nám to uteklo pryč, tak už to možná nikdy ani nenajdeme. Takže velká část, vlastně všechny tenhle celý začátek probíhá v jednom multienzymovém komplexu, který se jmenuje CAD, což je v podstatě jenom zkratka těch tří enzymových aktivit, které tam jsou. Což je to první, už jsme si řekli, nebo to je asi jasný, jak se jmenuje ta první enzymová aktivita. Je to stejný jako u toho močovinového cyklu? Karbamoyl. Karbamoyl fosfát syntetáza, výborně. Akorát tady se jí říká karbamoyl fosfát syntetáza 2, zatímco v močovinovém cyklu se jmenuje karbamoyl fosfát syntetáza 1. Jo, ale tady pozor, tady je to součást toho trojfunkčního enzymu. Tady to není samostatný enzym, jako je ten mitochondriální enzym. Ta druhá enzymová aktivita, kterou já jsem tady nenakreslil, se jmenuje aspartát karbamoyl transferáza. To znamená, nejdřív napojíme ten karbamát a ten aspartát. Jo, to jsem nenakreslil ten krok, ale je tam. A ta poslední enzymová aktivita se jmenuje dihydroorotáza, která spojí ten kruh dohromady. Jo, takže to je jeden veliký enzym, který dělá tyhle tři věci zároveň. Aspartát karbamoyl transferáza. Tak. Co uděláme v dalším kroku? Další krok je docela zajímavý, protože tam zoxidujeme ten kruh a z kyseliny dihydroorotové vytvoříme kyselinu orotovou. To, co je na tom zajímavé, není až tak ta samotná oxidace, na které není až tak nic jako dramaticky zajímavého. Takže z kyseliny dihydroorotové uděláme kyselinu orotovou. Ale v čem je to zajímavé je, že tahle ta reakce se napojuje na dýchací řetězec. Ten enzym dihydroorotát dehydrogenáza je ve vnitřní mitochondriální membráně. A jako své vlastně oxidační ekvivalenty, nebo ty elektrony, které vlastně získá při téhleté reakci, předává na koenzym Q. My, když jsme si říkali o dýchacím řetězci, tak jsme si říkali, že tady těchto enzymů, které předávají elektrony na Q, je spousta. Vzpomenete si na nějaký další?
Glycerofosfát dehydrogenáza, určitě, ano. ETF dehydrogenáza, potřebná pro beta-oxidaci, výborně. Co dalšího? Komplex 1, výborně, ano. Komplex 2 a tak dále. Jo? Takže ta dihydroorotá dehydrogenáza je jenom další tady z těch enzymů, který katalyzuje nějakou reakci tady v syntéze pyrimidínu, ale předává elektrony taky na ubichinon, které potom dojdou zase až na kyslík a můžou vlastně vyprodukovat nějakou část ATP, když na to přijde. Jo? Takže tohle je jenom zajímavá věc, všechno probíhá v cytoplazmě, ale tady musí vlastně ten intermediát se dostat zvnějšku k vnitřní mitochondriální membráně, to znamená neproniká do matrix, to se vůbec neděje v matrix, děje se to zvnějšku vnitřní mitochondriální membrány a tam ten enzym převezme elektrony, předá je na Q a vznikne kyselina orotová. Tak. Teď už jsme skoro na konci té syntézy. V podstatě už máme všechno, co potřebujeme. A v téhleté chvíli připojíme konečně tu ribózu. Jo, takže vzpomeňte si, jsem říkal, jeden z zásadních rozdílů v syntéze pyrimidinu purinu je, pyrimidiny začínají bazí a pak přidáme cukr na konci, u purinu je to obráceně. Takže tady v téhleté chvíli přidáme ribózu. A v jaké formě tu ribózu přidáme, samozřejmě nejenom tak nějakou, to by nešlo, musí být nějakým způsobem aktivovaná, a ona je aktivovaná do formy, kterou pak uvidíme u purínu taky, to znamená, to je forma, která je důležitá pro všechny, pro metabolismus všech nukleotidů, a to je fosforibozylpyrofosfát, nebo fosforibozyldifosfát. Co by bylo tohle, co jsem teďka nakreslil? Fakt je deoxy? Tak, tohle je riboza 5-fosfát. Riboza 5-fosfát. A kde se vezme takhle riboza 5-fosfát? Výborně, v pentozovém cyklu, je to produktem pentozového cyklu, riboza 5-fosfát. Ta sama o sobě není nijak zvlášť reaktivní, takže ji musíme ještě víc aktivovat. A děláme to, že přidáme dvě fosfátové skupiny na ten hemiacetalový uhlík a vytvoříme fosforibozyl, čili fosforibozyl, pyrofosfát, neboli difosfát, fosforibozyl, difosfát. Jo, tady je anhydridová vazba mezi těma dvěma fosfátama. Jako v ATP nebo v, nevím, kde ještě nějaký hezký difosfát. Jo. Fosforibozyl, pyrofosfát, fosforibozyl, difosfát. Velice zásadní věc u purínu, si k tomu řekneme ještě trošku víc, protože to je jeden z regulačních kroků. Syntéza toho fosforibozyl, difosfátu je jeden z regulačních kroků tady těchto syntéz. Tak. No, a co se teda stane? Spojíme ty dvě věci dohromady, přemýšlím, jak to nakreslit. Nakreslíme to jenom tak jako schematicky. Vytvoříme nukleotid. To oro znamená orotát. Vytvoříme nukleotid, který se jmenuje orotidin monofosfát. Orotidin monofosfát. Co myslíte, že bude další krok, když se na to tak díváte? Dekarboxylace. To je asi dobrý nápad, protože víme, že v těch našich normálních uvozovkách nukleotidech žádná karboxylová skupina není. Takže dekarboxylace je docela dobrý nápad. A co vznikne? Že všichni znáte ty struktury. Tak
Já vás vůbec neslyším. Výborně. Při dekarboxylaci orotidin monofosfátu dostaneme uridin monofosfát. A jsme tam, kde jsme chtěli být. A nasyntetizovali jsme první opravdu pyrimidinovou bázi, kterou respektive celý nukleotid, který potřebujeme při syntéze nukleových kyselin. Z uridinu monofosfátu teďka potřebujeme udělat ty zbylé dva v podstatě, když se to tak vezme, pyrimidiny. Mnohem jednodušší je syntéza citidin monofosfátu. Přišel by někdo na to, co musíme udělat, když si tak pamatujete, třeba než si vzpomenete na ty struktury. Třebujeme transaminoát, výborně, a k tomu použijeme glutamín, tomu použijeme tady ten amidový dusík glutamínu, abychom ho dostali sem a tím uděláme citidin monofosfát. Citidin monofosfát. Tady není potřeba ATP. Ne. Hodně jinak to ale bude probíhat. Tohle to je asi jasný. Tady není nic, jako co k tomu říkat. Hodně jinak to ale bude probíhat u syntézy, já vím, čas běží. Hodně jinak to bude probíhat u syntézy tymidínu. Proč to bude probíhat jinak? Nebo ještě se tam musí udělat něco dalšího? Musí to být? To jo, musí to být metylovaný, ale ještě něco se tam musí změnit. Vzpomeňte si úplně na začátku, kdy jsme si říkali, co je zvláštního u toho tymidin monofosfátu. Výborně. Takže ten první krok, který je potřeba z toho uridin monofosfátu udělat, je potřeba udělat deoxyuridin monofosfát. Takže je potřeba udělat deoxynukleotid. A tenhle ten krok je katalyzovaný enzymem, který se jmenuje ribonukleotid reduktáza. Ribonukleotid reduktáza, která z ribózy, nebo respektive tady v tomto případu z ribonukleotidu, udělá deoxyribonukleotid. Ribonukleotid reduktáza je docela hodně zajímavý enzym, obsahuje zajímavé struktury, obsahuje radikál, vlastně relativně stabilní radikál tyrozínový, který dělá tady tuhletu velmi z chemického hlediska velmi zvláštní reakci. A o ribonukleotid reduktáze si budeme povídat v té další přednášce, teda je to jeden z mnoha enzymů, který si budeme povídat, protože to je cíl pro jednu skupinu protinádorových léčiv. Dovedete si to asi představit, když zainhibujeme ribonukleotid reduktázu, nevytváříme deoxyribonukleotidy a tím pádem se nemůžou ty buňky dělit. Takže ribonukleotid reduktáza přemění uridin monofosfát na deoxyuridin monofosfát a v dalším kroku tymidylát syntáza, čili máme deoxy-UMP, tymidylát syntáza vytvoří tymidin monofosfát. Znova opakuju, je to taková nesystematická věc, nepíše se deoxytymidin monofosfát, myslí se vždycky, že to je deoxy. Jo? Vypadá to divně, ale taková je prostě zvyklost. Jo, tak jenom aby vás to nepletlo, že tymidin monofosfát, že tam nemá předtím to deoxy, to je vždycky myšleno, že to takhle je. Ano. Přesně tak, ta ribonukleotid reduktáza může působit na jakýkoliv jiný nukleotid. Jo? Ta není speciální jenom pro tuhle reakci. Jo? Takže tam může vzít jakýkoliv nukleotid a udělat z něho deoxynukleotid. Jo?
Tak, ta zásadní otázka teďka přichází, je zásadní pro spoustu věcí. Co potřebujeme k tomu, abychom z deoxyuridin monofosfátu udělali tymidin monofosfát? Potřebujeme metyl. Že jo? Potřebujeme donor metylové skupiny. Co je tím donorem pro tuhle reakci? Jestli někdo ví náhodou? Není to sám. Doteď jsme vždycky si vystačili s adenozylmetionínem, ale tady to tak není. Je to derivát kyseliny listové, je to tetrahydrofolát a je to metylén tetrahydrofolát. Přesně řečeno N5N10 metylén tetrahydrofolát. Metylén tetrahydrofolát. Vy teďka máte postupně všechny takové ty prezentace v seminářích na vitamíny, takže ti z vás, co už jste měli nebo si připravujete kyselinu o kyselině listové, tak tohle je ta reakce, kvůli které, když máte nedostatek kyseliny listové, tak máte jaký příznak a jakou anémii? Makrocitární, výborně, makrocitární anémii. Protože když není dostatek kyseliny listové, tahle ta reakce neprobíhá dostatečně, nemáme dostatek tymidin monofosfátu, respektive tymidin trifosfátu, který potřebujeme k tomu, abychom ho zabudovali do DNA, abychom syntetizovali DNA. Jo? Takže tohle je ten, nebo jeden z těch bloků, za chvilku uvidíme další, který nastane v případě, že nemáme dostatek kyseliny listové. Tak. To je celá syntéza pyrimidinu. Máte nějaké dotazy? Pokud ne, tak se pustíme, ještě před přestávkou, se pustíme do těch purínů. Do syntézy purínů. Některé věci už jsme si připravili, takže teď ty puríny, i když ta syntéza je mnohokrát složitější, tak si myslím, že půjdou vlastně ve výsledku rychleji. Nechal jsem tady tuhle tu sloučeninu, která se jmenuje fosforibozyl pyrofosfát nebo fosforibozyl difosfát, protože na začátku jsme si řekli, že syntéza purínu začíná tou ribulózou. Takže tohle je náš začáteční materiál. Předtím, když jsme se bavili o těch pyrimidinech, tak já jsem neřekl, jak tahle sloučení, nebo řekl jsem, jak vzniká, ale neřekl jsem o tom důležitém enzymu, který katalyzuje její vznik, což je PRPP syntetáza. Fosforibozyl pyrofosfát syntetáza je jedním ze zásadních regulačních kroků pro zejména syntézu purínů, to je, tam je asi jako nejhlavnější, ale taky má vliv regulační na, její aktivita má regulační vliv na syntézu pyrimidinových nukleotidů. Takže fosforibozyl pyrofosfát syntetáza je jeden z významných regulačních kroků. Jak je regulována? Je regulována tak, jak by vás asi napadlo, zpětnovazebně těmi hotovými purínovými nukleotidy. Čili zejména ATP a GTP ji inhibují zpětnovazebně. Tak. Ten další krok, to znamená ten opravdu jako první krok, který už vede k syntéze purínu, si ještě taky řekneme a pak ty ostatní už půjdeme jenom schematicky. V tom dalším kroku totiž převedeme amidový dusík z glutamínu sem na ten první uhlík ribózy.
takhle. Ten enzym se jmenuje amidofosforibozyltransferáza. Amidofosforibozyltransferáza. Ta sloučenina se jmenuje fosforibozylamid. A tohle je opravdu první zásadní krok, který určuje, že ten náš původní fosforibozyl pyrofosfát půjde směrem k syntéze purínu. Bez tohohle prvního kroku může jít taky k syntéze pyrimidinu. Tenhle ten krok druhý je taky důležitý regulační krok, ale ten má takovou zvláštní dvojregulaci. Za prvé je do jisté míry jeho aktivita inhibována těmi ATP a GTP, do jisté míry, ale je tady zvláštní pozitivní zpětná vazba, kdy tenhle ten enzym je pozitivně regulován dostupností fosforibozylpyrofosfátu. Znamená, když máme spoustu fosforibozylpyrofosfátu, tak se zrychlí v podstatě ta reakce a staví se víc a víc purínu. Což je taková zvláštní, neúplně typická věc, kde je tady pozitivní zpětná vazba tím předchozím produktem. Jo. Tak. Potom máme spoustu kroků, kdy se opravdu téměř atom po atomu skládá dohromady celý ten skelet toho purínu. Já ty kroky s váma nebudu probírat, ani to není důležité, abyste je všechny znali, jak fungují. Ale to, co důležité je, abyste věděli, z čeho všeho se ten purínový skelet skládá. Takže když si nakreslíme ten purín, řekněme schematicky, tak abych nepopletl všechny ty místa. Jo. Tak, ten první dusík, ten jsme si už řekli, to je tenhle ten. Já možná budu používat nějaké barvy. První dusík je tenhle a ten jsme si řekli, že je z glutamínu. Aby se to dobře pamatovalo, tak ten dusík, který je hned vedle, je taky z glutamínu. Ale samozřejmě přijde tam mnohem později, protože nejdřív se postaví ten pětičlenný cyklus a potom se postaví ten šestičlenný cyklus. Tak. Ty další dva uhlíky, které když jdeme jakoby okolo, tak mají taky stejný původ. Aby se nám to dobře pamatovalo. Použiju jinou barvu. A ty jsou z formyl tetrahydrofolátu. Je to vidět ta zelená zezadu? Jo. Teď ještě se úplně netrapte tím, že vám nic neříká formyl tetrahydrofolát, protože po přestávce si řekneme něco víc o tom, jak taky se nalistová, co se s ním může dít a tak dál. Takže teďka jenom, že to je taky z tetrahydrofolátu, akorát v té předchozí reakci jsme měli metylen tetrahydrofolát, teď je to formyl tetrahydrofolát, ale celkem to asi není potřeba úplně řešit. Tak. Ten další dusík tady na téhle straně je z aspartátu. Už mi dochází barvy trošku, ale... Tenhle ten uhlík je z CO2, z bikarbonátu. Teď už máte velké štěstí, protože ty zbývající tři atomy, které tam jsou, jsou z jedné věci. To jsou tyhle ty tři. A ty jsou z glycínu.
Jinými slovy, když se teďka podíváme na to, z čeho je to složené, tak už si v podstatě dovedete představit tu sekvenci těch reakcí, které přichází. Tu první jsme si řekli, dusík se přenese sem na glutamín. V další fázi formyl tetrahydrofolát přinese další uhlík sem, visí od toho nějaké věci, ale to je celkem jedno. Pak se na to napojí glycín, tím v podstatě uzavřeme ten pětičlenný kruh. Jo? A potom na to zase přidáváme glutamín, formyl tetrahydrofolát a tak dál a vystavíme postupně ten šestičlenný kruh. Protože celou dobu už tam máme připojenou tu ribózu, tak všechno to jsou vlastně už nukleotidy, jo, akorát prostě ještě nejsou úplně hotové. Tak, já ještě to dokončím, ty puriny, a pak si dáme krátkou přestávku. Tím prvním hotovým purínem, který vznikne, respektive purínovým nukleotidem, není adenin monofosfát nebo něco dalšího, ale je nukleotid, který se v nukleových kyselinách běžně nevyskytuje. Jmenuje se inozín monofosfát. Nikdy nevím, kde jsou ty dvojné vazby. Takhle. Tohle je inozín monofosfát. A věděli byste někdo, jak se jmenuje ta báze, která tam je? Inozín monofosfát a báze, někdo? Ano? Jmenuje se hypoxantín, výborně. Jmenuje se hypoxantín. Takže tohle je finální produkt, nebo respektive ten jakoby první reálný produkt té celé syntézy. A z něho potom, podobně jako u těch pyrimidínů, vytváříme ty všechny ostatní nukleotidy, které potřebujeme. Pro syntézu adenozín monofosfátu použijeme aspartát, to znamená ten dusík z aspartátu. A abychom vytvořili... Je něco nejasného? Klidně se, když tak zeptejte mě. Ne? Je to jasný? To je jasný? Ryb fosfát? Jako to je ten 5 fosforiboza. Ještě nějaký dotaz, jestli něco nejasného na tabuli? GMP, tam potřebujeme taky jeden dusík, který si vezmeme z glutamínu. Ale předtím, a tady jako se ukazuje, jak užitečné je znát ty struktury těch nukleotidů, protože když je znáte, tak už si domyslíte, že nestačí jenom tam přidat dusík, že tam potřeba udělat ještě něco dalšího. Je totiž v podstatě potřeba na začátku přidat ještě tady jeden kyslík, v podstatě dehydrogenovat ten inozín monofosfát a pak tam přidáme ten dusík. Jo, mrkněte se na to doma. Jo, ono to vlastně docela dává smysl, ale je potřeba trošku znát ty struktury, jinak bez toho ne. Takže nejdřív je tam ještě dehydrogenace a potom se tam přidá ten dusík z glutamínu a vytvoříme guanozín monofosfát. Tak, nejsou-li úplně akutní dotazy jenom jako k tomu, co jsem nakreslil na tabuli, tak si dáme... Nejsou-li, tak si dáme 4-minutovou přestávku a budeme potom pokračovat. Máte nějaké dotazy k té první části přednášky?
Dává to smysl nějaký? Byl tu dotaz o přestávce, jestli tady vznikne někdy ještě v budoucnu ta dvojná vazba. Ta tam měla být celou dobu, takže chyba nebyla na vašem přijímači, ale na tom, co jsem tam nakreslil. Ještě mě napadlo, co jsem asi nezdůraznil, možná ani neřekl, jak se jmenuje ten enzym, který katalyzuje ty enzymy, které katalyzují ty poslední dvě reakce v syntéze pyrimidinu. To znamená to připojení toho fosforibozylpyrofosfátu a dekarboxylaci orotidin monofosfátu na uridin monofosfát. Jestli si ještě vzpomínáte, nebo když se podíváte do poznámek. Víte, o čem mluvím? O kterých dvou reakcích? Jo? Tyhle ty obě reakce katalyzuje stejný enzym, zase je to spojené dohromady, aby nám neutíkaly ty intermediáty, a jmenuje se celkem jednoduše uridin monofosfát syntetáza. Jo? Uridin monofosfát syntetáza. A má obě dvě ty aktivity, to znamená napojení tu fosforibozyl transferázu a tu dekarboxylázu. Obě dvě tyhle ty aktivity dělá jeden enzym, který se jmenuje uridin monofosfát syntetáza. Tak, něco dalšího, co ještě je potřeba doplnit? Snad to nějaký smysl dává. Já jenom znova připomenu to, co si dneska všechno říkáme, ty jednotlivé kroky, koenzymy, enzymy a tak dál, tak využijeme v té přednášce, která je, já nevím, za 14 dní, kde si řekneme, jak do nich můžeme zasáhnout, aby se nám nedělily ty nádorové buňky. Jo. Takže není to jenom, že bychom vás chtěli trápit složitými vzorci, ale má to nějaký smysl zatím. Dobře. Tak. Jak jsme teďka viděli, tak syntéza purínů zejména a syntéza pyrimidinu do jisté míry taky jsou velice energeticky a materiálově náročné syntézy. Musíme do toho vrazit spoustu různých intermediátů, samozřejmě spoustu ATP, kterou jsme si ani neřekli, kde všude je potřeba ATP. Je to drahý intermediát, nebo jsou to jako drahé věci. Takže samozřejmě tělo si zařídilo způsob, jak je recyklovat. Čili není to tak, že jednou použitý nukleotid prostě je degradován, o té degradaci si řekneme za chvilku, ale většina, zejména purínů a do určité míry i pyrimidinů, jsou recyklovány. A ty recyklační dráhy jsou vlastně docela důležité, protože taky nemálo těch nukleotidů dostáváme z potravy. Jo, protože samozřejmě, ať už jíme živočišnou nebo rostlinnou stravu, tak ty nukleové kyseliny tam jsou taky. Při trávení jsou rozštípány na jednotlivé nukleotidy, až případně na báze velmi často. A my tyhle ty externí nukleotidy můžeme znova použít pro jako svoji vlastní potřebu. Čím se šetří do dost velké míry tady ta velmi drahá syntéza, takže za normálních okolností ta syntéza zase jako neprobíhá tak masivně, protože využíváme ty nukleové kyseliny, které se rozpadly někde jinde, nebo případně ty z potravy. Těmi nejdůležitějšími enzymy, které jsou potřeba pro ty recyklační dráhy, je právě enzym, který z uvolněné báze purínové, teď se bavíme o purínech, jo, který z uvolněné báze, platí to do jisté míry pro pyrimidiny taky, udělá znovu nukleotid. Čili máme uvolněnou bázi, máme adenín, nebo máme guanín, nebo cokoliv dalšího, a potřebujeme z něho udělat zpátky nukleotid. Jak to uděláme? Zase tu reakci už jsme v podstatě viděli. Viděli jsme ji u pyrimidinu, ale ona může nastat i u purínu. Normálně ne, protože to stavíme, že jo, už na tom cukru. Ne? Nedává to smysl ta otázka, co se ptám? Máme volný adenín a potřebujeme z něho udělat adenozín monofosfát. Co k tomu potřebujeme? Někde to tady zaznělo? No a řekli jsme si o tom intermediátu, který se na to používá, tady na tohle napojení. Fosforibozylpyrofosfát, přesně tak. Takže abychom zrecyklovali volnou bázi, tak potřebujeme fosforibozylpyrofosfát a potřebujeme enzym, který je fosforibozyltransferáza. Existují dvě takové fosforibozyltransferázy. Jedna je specifická pro adenín, takže to je adenín fosforibozyltransferáza.
Jo, takže tohle by bylo katalyzováno adenín fosforibozotransferázou. A potom máme enzym, který je podstatně méně specifický a vlastně může vzít relativně jako jakoukoliv bázi plus minus, který se jmenuje hypoxantín guanin fosforibozyltransferáza. Jo, takže představte, že jsou to ty dva další puríny, které tam jako můžou být. Jo. Takže nějaký purín udělá nějaký nukleotid monofosfát. Tohle se jmenuje hypoxantín guanin fosforibozyltransferáza a zkracuje se to HGPRT. Hypoxantín guanin fosforibozyltransferáza. Proč vám o tom říkám? Kromě toho, že je to velmi fyziologicky velmi důležitá dráha, kterou teda můžeme šetřit vlastně velké množství našich vlastních zdrojů a můžeme recyklovat, případně používat ty báze, které máme z potravy, tak existuje dědičná porucha tohohle enzymu hypoxantin guanin fosforibozyltransferáza, která se, a tahle porucha se jmenuje Lesch-Nijhoff syndrom. Lesch-Nijhoff syndrom. Je to poměrně dost vzácné onemocnění, ale v různých učebnicích se objevuje jednak proto, že to je zajímavá ilustrace k jinak taky velmi zajímavé syntéze nukleotidů. Ale ten syndrom se jako dobře pamatuje, protože má velice bizarní projevy. Je tam většinou velmi těžká, už od dětství, velmi těžká duševní retardace, je tam zpomalení duševního vývoje a jsou tam takové hodně bizarní, hodně zvláštní neuropsychiatrické poruchy, které se projevují zejména tendencí k sebepoškozování. A to sebepoškozování je jako extrémního rázu, kdy ty děti většinou si třeba ukousnou rty vlastní. Jo? Nebo si prostě okusují ne nehty, ale celé prsty prostě. Jo? A jako je tam opravdu jako bizarní, extrémní sebepoškozování, které se většinou musí řešit jako fyzickým zabráněním toho, to znamená nějakým přivázáním a tak dále. Ta příčina tady tohodle není úplně jasná. Samozřejmě ta porucha je tedy v syntéze nebo respektive recyklaci purínů. To, co se u toho Lesch-Nijhoffova syndromu taky objevuje, což je zase něco, co jsem se pokusil trošku říct tady u těch regulačních kroků. Když vám nefunguje ten enzym hypoxantin guanin fosforibozyltransferáza, co vám bude přebývat? Samozřejmě teoreticky se nebude jakoby dostávat těch purínů, ale to není ten problém, jak uvidíme za chvilku. Dobře, budou přebíhat nějaký volný báze, ale dobře, to je taky pravda, ano. Ty se nějak budou degradovat, což je taky důležitý. Přesně tak, vlastně bude jakoby přebývat ten fosforibozylpyrofosfát, protože ten je tam nachystaný, aby převzal nějakou bázi, ale vlastně tam žádná není, která by k tomu, nebo respektive není tam ten enzym, který by to udělal. A já jsem říkal, že tady v té syntéze purínu je nějaká zvláštní, podivná, pozitivní zpětná vazba. To znamená, tady u tohohle syndromu, kde vlastně jakoby část toho fosforibozylpyrofosfátu není využitá na tu recyklaci, tak je doopravdy využitá pro další syntézu purínu a vlastně stimuluje pořád další a další, další syntézu purínu. Takže kromě toho, že tady jako velmi komplikované neuropsychiatrické poškození, tak je tam taky obrovská nadprodukce purínů a případně jejich degradačních produktů, ke kterým se za chvíličku dostaneme. Takže je to docela jako zvláštní, vzácná věc, ale docela zvláštní syndrom. Spojený tady s defektem hypoxantin guanin fosforibozyltransferázy. Tak. Jak jsem říkal, recyklace probíhá taky u pyrimidínů, ale probíhá mnohem méně, je méně významná. Jo, protože co jsem říkal, u pyrimidínu je mnohem méně významná, protože tam spíš probíhá degradace a jsou nasyntetizovány, protože nestojí tolik zdrojů, řekněme. Tak, já už jsem trošku naznačil tu degradaci.
Jo, takže teďka můžeme říct o tom, jakým způsobem se puríny a pyriminy degradují. Bude to docela rychlé, protože obě ty věci jsou celkem snadné. Pyrimidíny jsou degradovány v podstatě úplně až na oxid uhličitý a vodu. Ne přímo, jsou tam nějaké trošku jako podivné intermediáty, jako je beta-alanín a beta-izobutyrát u tymínu, ale to nejsou úplně intermediáty, které byste jako museli vědět. Jo? Takže pyrimidiny se rozkládají v našem organismu až na, principiálně až na oxid uhličitý a vodu. Jo? Čímž neříkám, že vždycky z nich vzniknou, můžou se samozřejmě použít v Krebsově cyklu na něco jiného, ale principiálně se dají rozložit úplně. Puríny se ale úplně rozložit nedají, nebo my je neumíme úplně rozložit. Všechny puríny vytváří jeden degradační produkt a tím je kyselina močová. Kyselina močová, když se na to podíváte, na její strukturu, tak je celkem jasné, jak se k ní dostaneme. Vypadá takhle. Už to mám správně, tam všechny ty dvojné vazby. Snad tu. Tohle je kyselina močová. A už vás jistě napadá, jaké kroky musíme udělat k tomu, abychom jakýkoliv purín, jakoukoliv purínovou bázi, dostali do tohohle stavu. Protože v podstatě ty mezikroky už jsme si někde řekli. Nebo aspoň některý z nich. Představte si, že máme adenín. Tak co musíme udělat? Tak, deaminovat v tomhletom případě, ale dobře. Takže odstraníme tu aminoskupinu. A dostaneme, to už víme, jak se jmenuje. Dostaneme hypoxantin, výborně. Dostaneme hypoxantin, jo. Tohle je hypoxantin. V tom dalším kroku uděláme jednu dehydrogenaci. A je to ta stejná dehydrogenace, kterou jsme si říkali, že je potřeba udělat, když syntetizujeme z hypoxantínu, když syntetizujeme kvanín, výborně, tak tam jsem říkal, že tam je jedna dehydrogenace, která nám sem přidá tenhle ten kyslík. Jo? Že výborně, takže zoxidujeme hypoxantín a dostaneme další bázi, která se jmenuje xantín. Xantín. Já si říkám, že bych vám ještě ten xantín taky mohl na to napojit, protože samozřejmě v té syntéze guanozínu ten xantín je taky, ale je napojený na ribóza monofosfát, takže tam funguje jako nukleotid, který se jmenuje, vymyslí někdo, jak by se mohl jmenovat? Jmenuje se xantozín monofosfát, je celkem jednoduchý. Ale to teď není až tak důležitý. To je pro ten guanozín monofosfát syntézu, to není až tak důležitý. Tak, a v poslední fázi uděláme ještě jednu oxidaci toho xantínu, dostaneme kyselinu močovou. Tyhle ty dvě oxidace, které tady jsou obě dvě katalyzované jedním enzymem, který se jmenuje xantín oxidáza. Xantín oxidáza, a je to teda zásadní enzym pro degradaci purínu. Z hlediska stopových prvků je xantín oxidáza zajímavá tím, že obsahuje molybden.
ten spíš taková jako zajímavost. Co je molybden? Tak. Tohle je celá degradace purínu. Jo, dál my jako savci nedokážeme tu kyselinu močovou už dál rozkládat. Některé jiné organismy samozřejmě umí rozkládat, my neumíme dál rozkládat a vylučujeme kyselinu močovou v moči. Kyselina močová má ale z tohohle hlediska dost jako některé nepříjemné vlastnosti. Jaké? Přesně tak. Je poměrně špatně rozpustná. Zejména, když je ta moč nějak kyselější nebo není příliš alkalická, tak je relativně špatně rozpustná. I nejen v moči, ale také v těle obecně. A při vyšších koncentracích té kyseliny močové se může vysrážet. Může vypadnout jako krystaly. A ty krystaly můžou vypadnout v ledvinách, kde můžou vést poškození ledvin, anebo typicky vypadávají v kloubech, zejména v malých kloubech rukou a nohou. A tomuhle stavu extrémně, extrémně bolestivému se říká dna. Výborně. Tak. Takže nadbytek kyseliny močové, který může být způsoben různými příčinami, velmi často nějakými dietními příčinami, protože samozřejmě řekli jsme si, že ty purínové báze, které přijímáme potravou, tak se s nima musí něco stát, buď je použijeme nebo je degradujeme. Takže když přijímáme spoustu purínů, zejména v živočišné stravě, tak nám hrozí, že projevíme příliš vysokou koncentraci kyseliny močové a může tedy vést až k dně. Co můžeme udělat při té nadbytečné, když je příliš mnoho kyseliny močové, tak existují léky, existuje lék, který se jmenuje allopurinol, který inhibuje tu xantin oxidázu a tím pádem se neprodukuje tolik té kyseliny močové, a může to vylepšit vlastně ten stav. Není to akutní léčba, je to chronická léčba, ale existuje taky. Nemusíte znát allopurinol, to je spíš jenom pro zajímavost. Tak. Tolik k degradaci purínu pyrimidinu. A teď se dostáváme do té poslední části přednášky, kdy si něco řekneme. Máte nějaký dotazy teďka tady k tomuhle? Ano? Přesně tak. Ano, je to tak. Ano? Ano? Tak to jakoby všeobecně může jakoby brát ty půry, nebo tak, není to přímo zaměřeno na nějaký kontrakt? Jak ten název napovídá, tak jakoby je specifičtější pro hypoxantin a guanin, ale je schopná v podstatě to přenést na cokoliv. Ano? No, ty purínové váze tím pádem se nebudou nebo se budou pomaleji degradovat, ale vzpomeňte si, že hlavní regulační krok v té syntéze purínů je zpětnovazebná inhibice těmi finálními nukleotid trifosfáty. Takže ta idea zatím je, jako je otázka samozřejmě, jak se to u toho konkrétního pacienta děje, ale ta idea je, že když budou zůstávat spousta těch purínů, tak budou inhibovat syntézu purínů a tím pádem se vlastně ta celková produkce těch purínů sníží. Jo, jako to je ta logika zatím. No. Ale samozřejmě ty puríny sami o sobě se taky můžou jako vyloučit. Jo, akorát no, ne tak asi efektivní. Ta poslední část přednášky se bude týkat kyseliny listové a různých jejich derivátů. Zase kyselina listová a její metabolismus je naprosto zásadním cílem jak pro protinádorovou léčbu, tak pro léčbu některých autoimunitních onemocnění, tak pro léčbu některých bakteriálních onemocnění. A je velmi pravděpodobné, že někteří z vás jste brali léky, které zasahovaly do bakteriálního metabolismu kyseliny listové. O tom si víc řekneme v té další přednášce, v té o léčbě nádorů, ale dneska jenom, abychom měli ten základ, abychom věděli, co ta kyselina listová dělá a nedělá. Tak, kyselina listová je poměrně složitá molekula. Já ji nakreslím, máme trošku času, tak ji nakreslím. Samozřejmě to nemusíte vůbec znát, tu strukturu.
Má to nějaký smysl, proč ji kreslím, jo? Není to tak, že bych vám chtěl ukázat, jak krásně kreslím, ale... Může nám to pomoci něco představit. To vypadá kyselina listová. Pro nás je samozřejmě kyselina listová. Pro nás je kyselina listová vitaminem, ale bakterie jsou schopny ji syntetizovat v podstatě z těch jednotlivých konstituentů. A právě do téhle syntézy můžeme zasáhnout nějakými látkami, které se třeba podobají tady téhleté kyselině paraaminobenzoové. A můžeme to tím bakteriím trošku zkomplikovat tu syntézu. Ale o tom si řekneme trošku později. Tak, kyselina listová, zase ti z vás, co už jste třeba měli tu prezentaci, tak už to víte, kyselina listová sama o sobě není funkčním koenzymem a musí být nejdřív zredukována na kyselinu tetrahydrolistovou. Čili dvě redukce postupné udělají z ní dihydrofolát a potom tetrahydrofolát. Obě tyhle ty redukce katalyzuje enzym, který se jmenuje dihydrofolát reduktáza. Dihydrofolát reduktáza. A dihydrofolát reduktáza je zase jeden z významných enzymů, do kterého můžeme farmakologicky zasáhnout. Povíme si příště. Jo, takže bez dihydrofolát reduktázy můžeme přijímat kyseliny listové, kolik chceme, ale nebude nám nic platná, protože není použitelná. Tak, tetrahydrofolát už je ten samotný koenzym, nebo můžeme tomu říkat kosubstrát, protože, jak uvidíme, tak v podstatě, že ho se spotřebovává při těch reakcích. Ale ta funkce tetrahydrofolátu je, jak jsme si trošku ukázali, je tedy přenos jednouhlíkatých fragmentů, v podstatě metylových skupin v uvozovkách, i když uvidíme za chvilku, že to není tak jednoduché, že to jsou metylové skupiny vždycky. Jo? Ale přenáší jednouhlíkaté zbytky, jednouhlíkaté fragmenty. No a my tedy musíme mít nějaký způsob, jak ten tetrahydrofolát nejdřív nabít, jak mu dát ten jednouhlíkatý zbytek, aby ho potom mohl přenášet třeba v těch reakcích, o kterých jsme si říkali. Těch reakcí je několik, kterými ho můžeme nabít, ale ta asi nejdůležitější fyziologicky je přeměna serínu na glycín. A přitom vznikne z tetrahydrofolátu metylentetrahydrofolát. Metylentetrahydrofolátu. My jsme dneska o metylentetrahydrofolátu slyšeli. Kde jsme o něm slyšeli? Prosím? To jsme dneska probírali? Jo, ale tak to jste slyšel špatně, jak uvidíte za chvilku. Ale dneska jsme si o metylentetrahydrofolátu říkali v souvislosti se syntézou tymidínu. Jo, tam jsme potřebovali metylentetrahydrofolát. To, z toho se necítíte špatně. Uvidíte za chvilku, že jste to slyšel skoro správně, ale je tam jeden malinký rozdíl, který je ale pak velice významný. A já, když jsme se bavili o té syntéze tymidínu, tak jsem říkal, že se to jmenuje správně ten metylentetrahydrofolát N5N10 metylentetrahydrofolát. Tohle je úplně navíc, to nemusíte vědět, ale já vám to jenom ukážu, co to znamená. Tohle je pátý dusík a tohle je desátý dusík. A co to znamená, je, že v podstatě v tom tetrahydrofolátu ta metylenová skupina je takhle navázaná mezi těma dvěma dusíkama, mezi tím N5, N10. Jo. Samozřejmě ten tetrahydrofolát nemá tyhle ty dvě dvojné vazby.
Takže vypadá takhle. Zase je nějaký důvod, proč vám to kreslím, ne proto, abyste se to naučili, jo? Ale za chvilku vidíme, že tady s tou metylenovou skupinou můžeme dělat různý čachry kolem a vznikají různý jiný deriváty kyseliny listové, které se používají v různých jiných reakcích. Takže nabijeme, vznikne metylen tetrahydrofoláte, můžeme použít třeba na syntézu tymidínu. Z toho metylen tetrahydrofolátu můžeme oxidací vytvořit formyl tetrahydrofolát. A já to tady nakreslím jako vratnou reakci, protože to je docela důležité. Formyl THF. A v podstatě to znamená, že tady na tomhle dusíku visí formylová skupina. Takhle. Jo, N10 formyl tetrahydrofolát. Prostou oxidací z metylen tetrahydrofolátu, jednoduchý. Dneska jsme si o formyl tetrahydrofolátu říkali. Kde jsme si o něm říkali? V syntezi purínu. Dva uhlíky purínu jsou z formyl tetrahydrofolátu. Jo? Tak, ještě z toho můžeme udělat nějaký metanyl tetrahydrofolát, ale to nechme stranou, to není až tak důležité. To, co důležité je, že z metylen tetrahydrofolátu můžeme redukcí udělat metyl tetrahydrofolát. A tohle je fakt důležitá věc, protože když ji pochopíte, tak vám zapadne teďka dohromady snad možná docela hodně věcí. Takže můžeme ho zredukovat na metyl tetrahydrofolát, jo, který visí tady z toho N5, zůstane jenom jedna metylová skupina. A je to metyl tetrahydrofolát, který je potřeba na tu reakci, kde syntetizujeme z homocysteinu metionín. Teď vám ještě přijde, proč to tak zdůrazňuje, teď je to taková blbost. Ale uvidíte, že to má velikánský dopad. Takže metyl tetrahydrofolát je potřeba na znovu nabití toho metionínu. A tohle je ta metylová skupina, která tam jde. K téhle té reakci, kromě metyl tetrahydrofolátu, potřebujeme ještě vitamin B12. Proč tohle to celé zdůrazňuju? Zdůrazňuju to proto, že zatímco ta vzájemná přeměna metylen tetrahydrofolátu, formyl tetrahydrofolátu, metenyl tetrahydrofolátu, formimino tetrahydrofolátu je naprosto vratná a můžou se přeměňovat jeden v druhý bez jakýhokoliv problému. Jakmile vznikne metyl tetrahydrofolát, tak ta reakce vratná není. Z metyl tetrahydrofolátu už nemůžeme udělat nic tady z těchto věcí a musíme ho jakoby vybít tou reakcí z homocysteinu na metionín a pak se může vrátit zpátky ten folát zase do toho celého cyklu a můžeme z něho zase udělat jako všechny ty ostatní varianty. Co to znamená pro kliniku nebo pro fyziologii? To znamená to, že když nám chybí B12, tak tahle reakce neprobíhá a postupem času se všechen ten folát, který máme v těle, přemění na metyl tetrahydrofolát, který je vlastně nepoužitelný pro syntézu DNA. Řeknu to ještě jednou. Když nemáme B12, tahle reakce neprobíhá a i když máme dostatek folátu, tak on postupem času se přeměňuje všechen na metyl tetrahydrofolát, protože tahle reakce, já jsem to tady špatně napsal, tohle potřebuje B12. Jo, omlouvám se. A tak to byste měli vědět tohle, nekruťte hlavou, že jsem to nakreslil špatně, to byste měli vědět, že tohle je B12. Na tohle B12 není potřeba, to znamená, když není, tahle reakce pořád probíhá, jo, ale tahle neprobíhá. Takže se nám hromadí metyl tetrahydrofolát, který není použitelný pro syntézu DNA, protože tam potřebujeme metylen nebo formyl, respektive oba dva. A tím pádem nedostatek vitaminu B12 vyvolá de facto nedostatek folátu. Proto máme u toho nedostatku B12
megaloblastickou nebo makrocitární anemii, protože v podstatě ta B12 způsobí relativní nedostatek folátu. Pokud tomu člověku začneme cpát horem dolem kyselinu listovou, tak tenhle problém vyřešíme, protože kyseliny listové máme najednou dost, ale nevyřešíme ty jiné problémy, které jsou spojeny s B12. A to už pak uslyšíte na těch svých prezentacích, co to znamená. Takže tyhle reakce jsou propojení mezi metabolismem vitaminu B12 a metabolismem kyseliny listové, a to je ten důvod, proč se vzájemně jako potřebují, řekněme. Tak. To je asi všechno. Máte nějaké dotazy? Je to tak. Ta B12 je tam jenom přehazovač. Ještě chvilku vydržte. Co se B12 týče, tak budete mít jistě krásnou prezentaci v rámci semináře, kde vám jeden z kolegů či kolegyň přesně vysvětlí, na co B12 je. Kromě téhleté reakce ještě taky funguje přeměně jednoho z metabolitů mastných kyselin s lichým počtem uhlíku, kde taky přehazuje metylovou skupinu z jednoho místa na druhou. Jo? Ale ta B12 není nosičem toho metylu, ale je v podstatě jenom tím, co pak pomůže, aby se ten metyl někam připojil. Jo? Tím nosičem metylu tady v tomhle případě je metyl tetrahydrofolát, v tom druhém případě je to ta samotná molekula, jo? Kde se vezme jeden metyl a přehodí se na druhou stranu. Tak, ještě nějaký dotaz tady k tomu? Ano? Když tak mluvte víc na hlas, jinak oni mají kolegové pocit, že už. B12 chybí, tak se nám hromadí ten metyltetrahydrofolát a jakoby ty další následující, třeba ten formaldehyd, se teda nesnižují. No protože z toho množství tetrahydrofolátu, který máte v těle, tak pořád ubíráte, vzniká vám metyltetrahydrofolát, který je furt víc a víc, a tím pádem těch zbylých forem je furt míň a míň. Můžete to překonat tím, že si každý den dáte další folát. Tím pádem tohle se bude pořád hromadit, ale budete mít dost na tu syntézu DNA. Jo? A nejen je zmizí, ale nezmizí ty další problémy, které jsou spojeny s nedostatkem B12. Anemie, ta makrocitární anemie vzniká z toho, že se vám nedostatečně dělí buňky kostní dřeně, protože nemůžou syntetizovat DNA. Protože jim chybí metylen tetrahydrofolát na tymín a formyl tetrahydrofolát na syntézu purínu. Větší problém je ten tymín, jo? Protože ty puríny si zrecyklujou a vezmou si od někud jinut, ale oboje je, řekněme, problém. Ještě nějaký dotaz? Tak těšte se na tu další přednášku, já nevím, za 14 dní, kde si řekneme, co s tímhle vším můžeme dělat.